především se omlouvám za hrozné nechty a za osvětlení. Za ty hrozné nechty a za osvětlení. Protože je večer a nejde ale 23 hodin. Tak se omlouvám. Co? To už je zase ráno. Dobře, že jsem nám ušel ty peřiny. Jdu si přečíst víc informací z té knihy. Kniha je zajímavá. Cože? Poklad je vlastně modrý safír, který když byla záplava, tak ho vyplavila voda a nikdo neví kam. Prej se říká, že ho zaplavila pod tímto domem. Cože? Pod tímto domem? Co? To snad ani není možné. To snad tak není možné, že existuje modrý safír. Já jsem myslela, že najdi zmizel z téhleté planety. Jak vidím, tak asi nezmizel. To je fakt hustý. Nemůžu tomu uvěřit, že ten poklad je modrý safír. Musím si přečíst víc informací. Než tak se připravím na počítač. A kouknu se potom na Google. Teď to se diví víc informací. Ježiši, tam mám ještě tu mapu, jsem si prohlížel. To je jedno. Jako tady má být počítač Google tam připravený. Asi se gra bude hledat. Počkat, co tam bylo? Poklad byl asi modrý safír. To je jedno, toho se nevezmu. To bylo mi tady. Poklad je modrý safír. To je nic možné. Doufám, že mamka nebude naštvaná, že tu záhadu vyřešujeme. Ale měla jsem fakt divný sny. Jako kdyby mi něco říkali. A pak odešli. Byl strašně divný, ale kam jenom smizeli. To
To nikdo neví. Mami. Co potřebuji za to? Chci jenom zeptat, proč mi vlastně koupil tento dům? Protože jsme byli strašně bohatí a nechtěli jsme mít peníze moc, jako ještě jsme chtěli mít jen 10 stovek. A tak když jsme měli 1 000 000 stovek, tak jsme tento dům koupili. Aha. Jelikož byl starý, polámaný, tak jsme se ho předělali. Aha. A sestřička ti potom řekne, jak to bylo s tatínkem. S tátou. Mámě, když jste mi tvrdili, že táta je v Americe a pracuje jako cukrář. To tentokrát není pravda. Víš co, já ti to řeknu. Tak co, mami? Tatínek už je 16 let mrtvý. To není možné, to si jen vymýšlíte, to není možný. Na to počkej. Ach jo, všechny informace už teďka znám z paměti. I tu mapku. No. Ale jaký čudný maliček. Mout. Tento nebo tento. To je. Nebude to pohodě. To teda nebude. Holky. Holky, co se tady děje? Ale nic, mami. Nic, mami. Každopádně nikdy jsem vám nepřijel. Sestry! Je, bylo! Sestry! Každopádně dejte na ní pozor a ukryjte ji náušnice, ano? Ano. Už jsem ji jenom ztratila. Víš, co bylo? Já ji najdu. Dobře, sestrička. A to je jedno, jsem nejistý. Dobře. A kam mám ji mám dát? Dám ji do hrničku. Ne, dobře. Proč jsem to nemohla dát do hrničku? A to jsme si jen tak dělali, že jsem víš. Aha. A Elzo? Ano? Můžu spát u tebe? Moje postel je strašně vysoko, tam by si ty nedošáhla. A proč nechceš spát u Anny? Jo, proč nechceš spát u mě? Já neexistuju. Ne. A nebo jo?
umím kliky. To jsi velká holka. A máš taky něco pod mě? Skákat umím. Na trápaní už jsem se naučila. To je dobře. Jsi vám velká holčička. Takže ty jsi teda spát se mnou. Ano, ano. Ano, ano, prej. To je dobrý. To je dobrá věta. Na to tady jelej. Jeď, stop. Jí, ta hra hřednička. Já se budu číst. No, nechci knížku na pokoj, ano? Proč? Nikdo to je věc, víš? Aha, to je škoda. Já, a víš co? My už budeme asi spinkat. Jo? A proč? Protože... jsme unavení. Jo. A chceš si vyspat se mnou? Ano! Tak pojď. Příštím děle uvidí. Takže tam ty dva čudlíky, ty to ani fakt nebyly. Musím následovat mapu.